me raccomando. Nechci, aby ses mi za cokoliv omlouval, víš, máš svaté právo říct komukoliv o sobě, o své minulosti, o svých manželkách a dětech, jen tolik, kolik uznáš za vhodné. Co mě znepokojuje, je, že se chováš tak divně, jako nějaký spiklenec. Mně se zdá, že se chovám jako spiklenec. Milado, mě to slovo od včerejška pronásleduje. No ano, mně se včera něco přihodilo. Já to ale nedovedu vysvětlit, já to nedovedu ani pochopit. Já se bojím o tom vůbec mluvit, Milado, protože to zní naprosto šíleně. Já bych si nejradši něco vymyslel. Chceš mě trápit? Ty jsi nešťastná? Ne. Ne. Ne, nejsem, víš? Já už nevěřím v nešťastnou lásku. Milovat někoho, kdo nás nemiluje, to není neštěstí. To je jako modlit se za neznámého. Ty jsi nešťastná, Milátko. A ty jsi opilý, Honzíku. A tak trochu podnapilý, já piju. Kolikátý den začal jsem před narozeninami. Jo, před kterými? Kdy jsi naposledy jedl? Co? Kdy jsi naposledy jedl? Přešel už dávno. Najedl bych se jenom, abych mohl zase pít. Milado, Znáš tohle písmo? Ne. Prosím, zkus to. Ne. Vzpomínáš, když jsme tady seděli spolu poprvé? Vzpomínám. Já si na to pamatuju úplně přesně. Mnohem lépe, než například na oslavu mých narození. Byla neděle. Sobota. Což si jistá? Vrátili jsme se z hospody. Obehnali jsme tenkrát barmana. No ty jsi mu namluvila, že jsme se právě vzali. Mám vinoval láhev šampaňského. Ty mu lhala. Se přiznali teprve po půlnoci. No. A ty si nakonec, stůj co stůj, chtěl zaplatit útratu, jenomže náš hostitel si nedal říct, že prý, když jsme neoslavovali svatbu, tak jsme oslavovali zasnoubení. Noblesný člověk. Byl to Řek? Rumun. Jsi si jistá? Promiň. Proč jsi mě nikdy nevzal? Proč jsme přestali být milenci? Protože, Milado, ty si zasluhuješ někoho, kdo tě bude milovat. V tobě je tolik lásky, jak to, že o tom nevíš.